Lidé nás nepoznávají. Dobrý, chcete to umýt? Od vás? Vždyť nemáte ani žádný myčkařský vercajs. Babku mám, tak ještě něco navíc? Já nevím, kde jste myčkař? Dobrý, chcete umýt auto? A vy jste kdo? Kluk z myčky? Tak to teda nevypadá. Takhle to nejde. Podívejte se na ostatní. Všichni vypadají jako profíci. A co ostatní profimyčkaři? Těm se taky ani zdaleka nepodobáme. Co musíme udělat pro to, abychom to změnili? Máme na tebe prosbu. Potřebujeme pořádný myčkařský hadry. O něčem bych věděl. Jsem tam za 15 minut. Domluveno. Kluci, víte, co nechápu? Všichni píšou do komentářů to s tím, jak jsem jednou řekl, můžu se podívat do motoru. Proč? Protože do motoru se normálně nedívá. Se tak maximálně koukneš autu pod kapotu. Víte, co nechápu já? Prostě mě ráno sousedka ptala, jestli vyvezu popelnici. Tomu fakt nerozumím. Už zase dané. Kup si něco lepšího už.